Strana 46, příklady 2b. Příklady a jsme se zabývali předchozím videu, no a nyní se podíváme na b. Příklad 3165 děleno 48 vypočítáme společně, ale já si ho přepíšu takhle víc doleva, abych tady měl víc místa. Takže 3165. 65 děleno 48. Trojku nemůžu zaškrtnout, 31 je menší než 48, ale 316 to už mohu. Takže za, za okrouhlením si pomůžu, to je jako 320 děleno 50. Takže to je 6, 6x8, 48, kam tu osmičku pod zatržené číslo tak a v čtyřku si pamatuju, já si na to na radši napíšu takhle bokem. 6x4, 24 a 4 rovná se 28. Tak, ano, menšenec, menšitel, menší. Výborně, teď by to chtělo pravítko. Tak, potrhneme a odčítáme. 8 a do 6 nic, ale do 16 8 chybí. Do 16 počil jsem si, takže 9, do 1 nic, do 11 2. Půjčil jsem si vracím 3, 28 menší než 48, sepisuji další. Tak, 285, to si můžu zaokrouhlit jako na 290, děleno 50, to je 250, to by mohlo být 5. Tak, jenom 5x8 je 40, 0 píšu, 4 si pamatuju. 5x4 je 20 a ty 4 je 24. Můžu odčítat, jasný můžu. Je to menší, takže odčítám a mám to 5 a 4. Tak, a už nic nesepisuju, tohle je zbytek. 65, zbytek 45. No a dáme se do kontroly. Takže 65 krát kolik 48. Já jsem tady napsal zkoušku, tak aspoň takhle to tam vtěsná. Tak a teďka 8

3, 3165, 3165, já jsem počítal dobře, no a na vás nechám tenhle ten druhý příklad, takže vypočítejte, přerušte si video a připoči, vypočítejte a za chvíli se podíváme na řešení. Tak máte spočítáno, vezvadný. Tak, 65 zbytek 45, to jsem vypočítal, no a vám to vyšlo 331 zbytek zbytek 9. Bezvadný. Tak, na co byste si ještě mohli dát pozor? Třeba na to, že když počítáte zkoušku, tak tam byste neměli opravdu udělat žádnou chybu, protože chyba ve zkoušce by mohlo ukazovat, že jste ten příklad počítali špatně a Mm -mm, to, to ne, takže u té zkoušky si dávejte hodně velký pozor. Tak, šipka nám ukazuje, že jsou tam další příklady a ty si necháme na další video.